No, to jsou hezky takový. Tak, ale vlastně kompas jsem dělal ráno, takže to dělat nemusím teď. Tak, buď můžu zlítnout klasicky jako starotem zvyklý, nebo ho můžu zvednout jako tak. Jo. Ale není to úplně komfortní teda, ale dá se to i takhle řešit, no. Jakoby s tím jedním rádiem může druhý člověk komponovat ten záběr. Follow, reset gimbalu, no, a je to takový živý, no, to je. To teda. Takový žahadlo. Ten režim kamery, ten free, tak by to mělo koukat furt na nás. Teď ta kamera měla koukat furt tím směrem, jak koukala. Jsem ji zbudnul. Tak. Tady už dám kameru, vlastně namířím na nás. Nějak. No. Takže kamera míří tímhle směrem a když ten stroj teď budu kroutit, tak ta kamera by měla furt zůstat. Jo. Jo, prostě to je furt na stejném místě. Teď jsem zase přepal do toho režimu follow. Jakmile jsem na to šáhnu na ten displej. No. Jenom podvozek se dá stopit. Vlastně, když je podvozek nahoře a já s tím jenom klesnu, tak on ho sám začne dávat dolů. Když jsem pryč, tak se zase rozdělím. A teď má chvíle žihadílko, no. Je to hodně stabilnější, než byly ty Fantomy kvadry a je to taky hodně svěží. A ty to lítá 22 metrů za vteřinu, tuším. Kolik? 22 metrů za sekundu a ty. Můžeme vlastně vyzkoušet. Říkejte dvakrát, právě lít. A teď GPS, teď můžu využít Return Home. A budu toho jakoby kecat, můžu kameru naklápět, můžu stroj otočit, ale on si jede prostě Return Home. A tyhle bídal vejšku. A když si ho chci převzít z toho Return Home, tak fakt a teď GPS. A už mám zase pod kontrolou ten stroj. Tak, se měl být červený. Ten klesání a půjdu trošku do strany. No, ovládání je úplně stejný, jako je u toho Tarota, jak se zvykle. Ale s tím, že teda je to stabilnější, svěžnější. Nádhera.
Dobrý.